Dobrý den, Taši Delek. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. To jsou hlavní události uplynulého měsíce. Čínský prezident Xi Jinping uskutečnil neohlášenou návštěvu Lhasy, hlavního města Tibetu. Není co oslavovat, řekl tibetský exilový prezident u příležitosti oslav 100. výročí založení čínské komunistické strany. Na celém světě proběhly oslavy 86. narozenin jeho svátosti Dalajlámy. V Tibetu bylo zatčeno několik osob. Jeho svátost Dalajláma vyjádřil znepokojení v souvislosti se záplavami v Evropě. Britští poslanci vyzývají k diplomatickému bojkotu zimních olympijských her v Pekingu v roce 2022. Spojené státy americké vyjadřují obavy z porušování lidských práv v Tibetu, východním Turkestánu a Hongkongu. 4 tibetští mniši byli odsouzeni k neobvykle vysokým trestům v souvislosti s tvrdým zákrokem proti tibetskému klášteru Tengdo v Tibetu. Americký senát schválil jmenování Azry Zejaové do funkce náměstkyně Úřadu pro civilní bezpečnost, demokracii a lidská práva Ministerstva zahraničí Spojených států amerických. Senátní skupina pro podporu Tibetu ve Francii uspořádala setkání pro nové členy. Irský senátor Malcolm Byrne odsoudil porušování lidských práv v Tibetu. Čínský prezident Xi Jinping uskutečnil ve dnech 21. až 23. července návštěvu tzv. Tibetské autonomní oblasti. Byla to jeho vůbec první návštěva tohoto regionu od roku 2013, kdy převzal funkci prezidenta Čínské lidové republiky. Navštívil také Ningti a poté pokračoval do tibetského hlavního města Lhasy. Na videozáznamech zveřejněných na sociálních sítích hovoří s lidmi před palácem Potala. Mluvčí tibetské exilové vlády Tenzin Lekše okomentoval návštěvu těmito slovy. Čínský prezident Xi Jinping s velkou okázalostí navštívil Lhasu a Ningti. Myslím, že to byla jeho první návštěva ve funkci prezidenta. The Chinese President Xi Jinping visited Lhasa and Ningti and with Pompeius, even though it's a very secretive visit. So therefore we believe that this is his first visit since he became president of China. So we believe that when he visits Tibet, he should understand the real aspirations of the Tibetan people over there and consider that Tibet issue is a long-pending issue which is still not being solved. So therefore, over the last 6 decades, there is a Sino-Tibetan conflict, and with him as the president, with his visit to Tibet this time, he should initiate in resuming the dialogue between His Holiness the representative and the Chinese government. Měla by přispět k tomu, že pochopí skutečné požadavky Tibetu a vezme na vědomí tibetskou otázku, která je dlouhodobě nevyřešená. Měl by obnovit dialog mezi zástupci jeho svátosti Dalajlámy a čínskou vládou. Předchozí návštěvu Tibetu uskutečnil Xi Jinping v roce 2011, kdy zastával funkci viceprezidenta. Čína 1. července oslavila 100. výročí založení čínské komunistické strany a tibetský exilový prezident prohlásil, že v situaci, kdy prezident nedokáže zabezpečit blahobyt vlastního lidu, není co oslavovat. Tibetský exilový prezident Tshitong Penpa Tsering v rozhovoru s médií řekl, že Čína evidentně neuspěla ve snaze nastolit mír pro Tibetany v Tibetu a že Čína je jedinou zemí, která věnuje více finančních prostředků na kontrolu svých obyvatel než na obranu. Kontrola Tibetanů, nerespektování jejich práv a svobod ze strany čínské vlády jsou znovu patrné na videu, které bylo nedávno zveřejněno na sociálních sítích. Video pořídil jeden z Tibetanů v hlavním městě Tibetu Lhase a ukázal, jak těžce Tibetané nesou čínskou nadvládu. 가시월다 단에 송급시야래 아니 나리야 수술 미망간이야 담자시야다 텐주톨이야 로송망아 땅되게 요래 표현나로리야 표현디게 되게 뒤기 준토미아베티 랑싱이 시부지
다른 지 가가도를 휴지체 외벽이 내단지 자원이 차기요 말이스. Lidé po celém světě oslavili 6. července 86. narozeniny jeho svátosti 14. tibetského Dalajlámy. Při této významné příležitosti uspořádala tibetská exilová vláda oficiální oslavu s kulturním programem a písněmi věnovanými jeho svátosti. Představitelé buddhistických škol zaslali jeho svátosti gratulace. I really appreciate the Indian sort of concept, secular, without religion, but keep honest, karuna and ahimsa. So, dear my friend, on my birthday, this is my gift. So please keep in your mind. Tibetský exilový prezident ve svém prohlášení vyzval Čínu, aby uznala jeho svátost Dalajlámu jako klíčovou osobu k vyřešení čínsko-tibetské otázky a pozvala jeho svátost do Tibetu a Číny na náboženskou pouť nesvázanou žádnými podmínkami. His Holiness the Dalai Lama is one of the foremost guides of our time and is one of the few individuals who can reorient Sino-Tibetan history towards a positive direction. The Chinese government should therefore recognize that His Holiness the Dalai Lama is the key to resolving the Sino-Tibetan conflict. It should utilize the opportunity offered by the mutually beneficial middle way approach to foster a harmonious environment where Tibetans and Chinese can coexist amicably. K narozeninám blahopřáli jeho svátosti Dalajlámovi světoví vůdci, včetně indického premiéra Narendry Módího, předsedkyně amerického senátu Nancy Pelosiové, amerického ministra zahraničí Antonyho Blinkena, tajvanské prezidentky Tsai Ing-wenové, jihoafrického prince Buteléziho a řady dalších osobností. Narozeninové oslavy uspořádali Tibetané a podporovatelé Tibetu z celého světa, včetně Japonska, Belgie, Mongolska, Francie, Litvy, Jižní Afriky, Spojených států, Tajvanu, Velké Británie, České republiky a Indie. Jeho svátost Dalajláma srdečně poděkoval všem, kdo mu blahopřáli k jeho 86. narozeninám a ujistil je, že hodlá žít do 110 let. And more people sincerely express that way, then that gives me determination, inner strength. I must live long, as much as life possible. So according some my the dreams and some sort of predictions, my life 110, and some say 113. So you see, more people, genuinely sort of express friendly and respect and expectation. So I determined I must live at least 110 years. V tradiční tibetské provincii Kham v okrese Karze byli ve stejné době zatčeni Tibetané, kteří oslavovali narozeniny jeho svátosti. Podle bývalého tibetského politického vězně Golok Jigmeho byli zatčeni muž a žena, oba kolem 40 let, a jsou nyní vězněni v tibetské autonomní prefektuře Karze. Oba byli zatčeni za členství ve skupině na sociálních sítích, která sdělala fotografie a videa a vyzývala k odříkávání modliteb při příležitosti narozenin jeho svátosti Dalajlámy. Podle dostupných zdrojů mělo být v období kolem narozenin jeho svátosti Dalajlámy zatčeno dalších 20 či 30 Tibeťanů. Tibetský duchovní vůdce jeho svátost Dalajláma vyjádřil znepokojení v souvislosti se záplavami v Evropě. V dopise adresovaném německé kancléřce Angele Merkelové a belgickému premiérovi Alexandrovi de Croovi uvedl, že soucítí se všemi obětmi záplav. Cítím smutek, když pozoruji nebývalé záplavy, které způsobily zkázu v západní Evropě, zejména v Belgii a v Německu.
Velmi mne znepokojily ztráty na životech, zničený majetek a těžkosti, kterým čelí tisíce lidí, prohlásil jeho svátost Dalajláma. Poslanci dolní komory parlamentu ve Velké Británii 15. července schválili parlamentní návrh vyzývající k diplomatickému bojkotu zimních olympijských her v Pekingu v roce 2022. Návrh byl schválen po téměř dvouhodinové debatě o chystané olympiádě a sankcích uplatňovaných Čínou vůči britským vládním představitelům. Návrh předložil poslanec Steve Lawton, který je předsedou parlamentní skupiny pro podporu Tibetu. This House believes that the 2022 Winter Olympic Games should not be hosted in a country whose government is credibly accused of mass atrocity crimes and calls on the UK government to decline invitations for its representatives to attend the 2022 Beijing Olympic Games unless the government of the People's Republic of China ends the atrocities taking place in the Xinjiang region and lifts the sanctions imposed on UK parliamentarians, citizens and entities. I think I must first declare an interest, Madam Deputy Speaker, as one of the sanctioned, and I wear my badge of honour today, although any financial interest I would have had to declare would no doubt have been frozen by the Chinese government. Ve svém vystoupení prohlásil, že zimní olympijské hry v roce 2022 by neměla pořádat země, jejíž vláda je věrohodně obviněna z masových zločinů. Jeho návrh podpořili další poslanci, kteří také hovořili o porušování lidských práv ve vztahu k Tibeťanům a Ujgurům v Číně. K celosvětovým protestům proti zimní olympiádě v Pekingu se připojil americký senátor Jeff Merkley a poslanec Jim McGovern, kteří zaslali dopis předsedovi Mezinárodního olympijského výboru Thomasu Bachovi. Žádají o odklad zimní olympiády a její přesun jinam, pokud vláda pořadatelské země neukončí hrubé porušování lidských práv. V dopise zveřejněném 24. července stojí: žádná olympiáda by se neměla konat v zemi, jejíž vláda se dopouští genocidy a zločinů proti lidskosti. Své podpisy k dopisu připojili senátor Marco Rubio a poslanec Christopher Smith, bývalí předsedové výkonné komise Kongresu pro otázky Číny. Podle tiskové zprávy vydané mluvčím americké vlády vyjadřila náměstkyně ministerstva zahraničí Spojených států amerických Wendy Shermanová během své dvoudenní červencové návštěvy Číny obavy ohledně porušování lidských práv v Tibetu, východním Turkestánu a Hongkongu. Své připomínky vznesla během jednání s čínským státním radou a ministrem zahraničí Wang Yiem a dalšími vysokými představiteli čínské vlády. Tibetský exilový prezident Pempa Tsering uvítal vyjádření americké náměstkyně ministerstva zahraničí. Povzbudilo mne, že náměstkyně ministerstva zahraničí Spojených států amerických Wendy Shermanová seznámila čínského ministra zahraničí s obavami ohledně pokračujícího porušování práv v Tibetu. Doufám, že čínská vláda vyslyší výzvu a ukončí 60 let represí a utrpení Tibeťanů žijících v Tibetu, napsal tibetský prezident na svém Twitteru. Na základě zprávy vydané 6. července organizací Human Rights Watch byli 4 tibetští mniši odsouzeni k neobvykle vysokým trestům v souvislosti s tvrdým zákrokem proti tibetskému klášteru Tengdo v loňském roce. Opat kláštera Tengdo zapomněl v kavárně ve městě Lhasa mobilní telefon. Nález telefonu vedl ke zjištění, že opat finančně podporoval tibetské oběti zemětřesení v Nepálu v roce 2015. Čínské úřady v Lhase považují takové jednání za nezákonné. Opata zbyli a vyslýchali a byl odsouzen k 20 letům vězení. Další 3 mniši obdrželi tresty odnětí svobody na 5 až 19 let. Americký senát schválil 13. července jmenování Azry Zeyaové do funkce náměstkyně Úřadu pro civilní bezpečnost, demokracii a lidská práva Ministerstva zahraničí Spojených států amerických. V minulých letech náměstek tohoto úřadu souběžně působil jako zvláštní koordinátor pro tibetské záležitosti. Čínská vláda utlačuje Tibeťany, křesťany a další etnické menšiny, prohlásila nová náměstkyně během svého dubnového nominačního slyšení. Zmínila své zkušenosti z práce s čínskými dizidenty a upozornila na probíhající genocidu proti Ujgurům. Prohlásila, že si přeje ve funkci uplatňovat nástroje, které má kongres k dispozici, například globální Magnitského zákon a zákon o lidských právech Ujgurů. Senátní skupina pro podporu Tibetu ve Francii
pozvala zástupce kanceláře velvyslance jeho svátosti Dalajlámy, poslance tibetského exilového parlamentu a tibetské komunity na setkání s novými členy senátní skupiny. Mezi tématy, o kterých účastníci schůzky jednali, byl tibetský exilový parlament, politika střední cesty tibetské exilové vlády, kritický stav lidských práv v Tibetu, životní prostředí v Tibetu, zachování tibetského jazyka a kultury a rozšíření výuky na víkendových školách pro tibetské studenty v Paříži. Senátor Malcolm Byrne z irské republikánské strany Fianna Fáil při svém vystoupení v horní komoře irského parlamentu odsoudil genocidu a porušování lidských práv, který se dopouští čínská komunistická strana v Tibetu, Hongkongu a Xinjiangu. We know about how the Tibetan people have been subjected to brutal persecution and repression for decades. We've seen over the last year the introduction of the national security law that China has crushed press and legal freedoms in Hong Kong and has detained political opponents and dissidents there. And those MEPs who have not only condoned the human rights abuses of the Communist Party, indeed it's not a surprise because they backed Lukashenko, they backed Assad, they backed Maduro, we need to call them out. Zmínil také, že poslanci, kteří hájí praktiky čínské vlády, musí být povoláni k odpovědnosti a Evropská unie a její členské státy musí zvážit, zda takové názory sdílejí. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále.